Všichni mladí poznali, že po mé levé ruce sedí Petr Sepeši, zpěvák populárních písní. Já jsem si jist, že maminky a tatínkové chlapců od 6. třídy nahoru od někud Ivetu Bartošovou znají už z dvojice Sepeši Bartošova. No možná, že ji nacházejí v šuplících svých synů na fotografiích nebo časopisech. Už jsme si řekli, že Jezerka je magazín, takže v této chvíli dostává slovo písnička. Ale ještě dříve, než námi Iveta s Petrem zaspívají, tak je trošku vyspovídám. Já vím, že jste se sešli v Jihlavě na Mladé písni, ale nevím, jestli jste si přáli už v dětství zpívat. Iveto? U mě to byl vlastně takový dětší sen, od jak živa. A co u vás? Mě taky. Když jste se potkali, měli jste dojem, že vaše hlasy budou dobře znít, anebo vás někdo na sebe vzájemně upozornil? Měli jsme takový dojem, ale taky na nás hodně lidí zapůsobilo. Říkali jste, že jste si od dětství přáli dělat tuhle profesi. Teď se najednou pomalinku dostáváte na vrchol. Myslíte si, že je to tam takové, jak jste si představovali? Upřímně řečeno, občas se říká, že mezi zpěváky populární hudby to není tak jednoduché. Občas třeba, že si nemůžete vybírat písničky, které chcete zpívat. Je to pravda? No tak situace je daleko závažnější, než jak se to říká, ale pořád je to tak strašně krásný, když má do toho člověk chuť, takže všechny tyhle problémy se dají nějakým způsobem vyřešit. Takže co je pro zpěváka nejdůležitější? Kromě hlasu a sluchu? Hlavně píle a chuť. A co? Myslím, že taky. Je Iveta pilná? No, je moc. Jak to je s Petrem? Peťa taky. Já jsem se tak, že se konovi něco prozradí. Dobrý. Tak já tady slyším jenom sama slova chvály, že se naskýtá velice důležitá otázka. Jste jenom kamarádi? Ale pravdu. Tak co s tím? Tak... A je to tady. A je to tady. Tak máme se jako velice rádi. Máme se moc rádi, jak já Ivetku cítím jako takovou sestřičku, ale ne úplně jako sestřičku. Je to takový strašně vzácný vztah, který jako nelze tady na místě definovat, ale že bychom spolu chodili, tak to se přímo ne. Ale přesto zpíváte spoustu písniček o lásce, zpíváte je velice dobře, takže právě proto možná vznikl mezi diváky tenhle dojem. A jako celkem oprávněně, protože my jsme si dali za úkol zpívat, protože se máme rádi, nějaký vztah mezi námi je, tak jsme si dali za úkol mladým lidem a všem teda lidem vlastně dávat ukázku vlastně vztah dvou nějakých lidí. Nezdá se vám, že někdy je těch písniček o lásce příliš a ty texty nejsou vždycky nejlepší? Tak asi máte pravdu, ale myslím si, že naše písničky jsou trošku výjimka právě, protože jsou tam dva lidi. Kdo je pro vás píše? Tak v poslední době se autorská dílna rozrostla, pokud tak mohu nazvat, a píše nám hlavně Pavel Vaculík a v poslední době bych tam zařadil velice známé jméno, vážené. A je to Karel Svoboda. Textuje nám převážně Zdeněk Rytíř. A já myslím, že můžeme dodat, že v poslední době začínáte dokonce zpívat i vaše vlastní písničky. Takže už jednu záludnou otázku jsem položila, položím další. Zaspíváte nám bez playbacku a jenom s kytarou? Troufnete si? Pokusím se. A co to bude? Bude to moje písnička, kterou jsem složil asi před rokem a půl. Nazval jsem ji Slůvka a když jsem se potkal s Ivetkou, tak jsme si ji zkusili zpívat dohromady. Takže my si teď rádi poslechneme.